Vítám vás všechny u dalšího videa. Dneska tady máme velice speciální video, protože jsem se zase rozhodl něco natočit. Hodil jsem si teďka takový neohlášený prázdninový break, ale vím, že prázdniny končí a že bohužel začíná škola, ale se školou se taky vracím já, takže vám ten konec léta alespoň takovouhle formou trošičku zpříjemním. A dneska jsem si pro vás připravil kombinovaný video, ve kterém se podíváme do Brawl Stars, do Clash of Clans a do Clash Royale, a to všechno zároveň, protože jsem přemýšlel, jaký video udělat po takový době takovým způsobem, abych potěšil co nejvíc lidí. A jelikož vy jste za prvý strašně úžasný, jo, a za druhý taky strašně nenažraný a člověk prostě nikdy nemůže uspokojit všechny, tak doufám, že alespoň touhle formou se mi to trošičku povede. Pojďme se na to vrhnout. Jako první tady máme Brawl Stars, tady samozřejmě to není za stolik novinek, ale pojďme si pobavit o tom účtu, který jsem si tady za ty 3 roky vlastně vybudoval. Posledních teďka několik měsíců jsem tady nebyl tolik aktivní jako dřív, ale ty první minimálně 2, 2,5 roku jsem prostě aktivní byl a to se taky dost hezky, dost pozitivně podepsal na mojí sbírce brawlerů, která je téměř kompletní. Tady koukám, že se objevil Ash, nový brawler, o kterém já už samozřejmě vím, ale ve hře jsem si ještě neskoušel, protože jsem si chtěl nechat tady reakci takhle. Wow. Takhle z fleku mi hrozně připomíná Nitu, ale nabíjí si tam ve spod nějaký bar. Nemá sice úplně největší damage, ale za to je velice efektivní. To se musí nechat. Ještě teda uklízečka, v ruce držíš smeták. Čím víc vlastně střílí a čím víc něco trefuje, tím se mu nabíjí ten spodní. Vy to všechno víte, já vám to nebudu ani vysvětlovat. Vy jste tady ty, co hrajou aktivně Brawl Stars, takže vy můžete o Ashovi vyprávět mě dole v komentářích. Učit jako takovej teda samozřejmě brawleři z obrovský většiny na maxu, jeden pokud to jde, tak i 2 star powerky, na všech OG starších brawlerech 2 star powerky, 1 nebo 2 gadgety, záleží jak to ty brawleři mají. Tady koukám třeba ještě Jackie, ta ještě třeba 2 gadgety nemá, ta má furt dostupné jenom jeden. Samozřejmě každou chvíli přidají nějaký nový gadget, takže není úplně nejjednodušší to všechno pochytat. Koukám, že tady mám v shopu special offerku na free megabox, tak si to pick up, no je tam 203 coinů, 146x bell a potom jeden nový gadget zrovna na Rika, což rozhodně OG brawler je, takže jsem rád, že jsem si ho zase zkompletoval. Potom v daily dealech tady vidím 18 free coinů, jsem s nima. Special offerku za 59 gemů rozhodně koupím, protože to tady chci všechno bell přiřadit. Pojďme se podívat, jak to s ní vypadá a co to s ní udělá, protože já ji teďka můžu upgradeout, ale bojím se, že mi na to nevystačí úplně coiny, protože coiny mi vystačí jenom na jeden upgrade. Mohl bych ještě hodit na paru level na 7, ale na to už nemám coiny a koukám, že mi na účtu dochází i gemy, což znamená, že by to opět chtělo nějaký ten nákup. Tohle je každopádně Brawl Stars, tady jsme se nemuseli zdržet moc na dlouho, protože tohle všechno moc dobře známe. Ale hra, na kterou bych se hrozně rád vrhnul hned teďka, je hra, kterou jsem hrál každý den poslední 2 měsíce určitě, protože jsem opět chytl takovou svoji vlnu, která mě hrozně chytla. Je to Clash of Clans. Pojďme se tam přesunout. Tady můžete vidět moji složku akční her, ve kterých je Brawl Stars, Clash of Clans a Clash Royale. Ne, že bych nehrál žádný jiný hry, ale jo, tak nějak, no, já vlastně nic moc jinýho ani nehraju. Obrovská novinka pro vás, pro všechny. V Clash of Clans jsem znova rozjel svůj klan, který, to vám musím povědět, takový menší story time. Byl založený 1. ledna v roce 2015, což znamená, že už je to víc jak 6,5 let zpátky. Dost možná to bylo založený i na nějakém videu, že jsme to přímo zakládali jako s váma. A sešla se tam docela OG parta. Ve vedení jsou lidi, který já už znám strašně moc let. A klan je znova nakopnutý, warsy vyhráváme, takže jste všichni rozhodně zvaný. Je to sice trošičku cringy název klanu, ale pořád se jmenujeme CZSK YouTubers. Velice, velice nostalgický to takhle nahlas přečíst, takže pokud se k nám chcete připojit, bereme od Max Townhall 8. Včera jsem to zazoval, ještě můžete v popisku vidět, že bereme od Townhall 9, ale rozhodl jsem se, že budeme nabírat i Townhall 8. Zkuste to, hoďte si k nám request, třeba se vejdete a věřím, že nebudete litovat, protože jsme strašně fajn parta. Jak můžete vidět, lídr tohohle klanu, který je tady Hlenc, jo, Ogi, donatuje jako divej, protože 4,5 tisíce donatnutých karet za poslední teďka, nevím, jenom 2-3 týdny, je fakt dobrý. Přátelé, já se musím podívat, já si absolutně nepamatuju, kdy jsem naposledy točil video z Clash of Clans a jak moje bejska vypadala, protože si myslím, že jsem se docela pohnul kupředu s touhle, s tou vlastně maxlou Townhall 11. Na to se teďka podíváme. Poslední video, co si myslím, že jsem natočil, je video, který nese název Video z Clash of Clans po roce a půl. Wow, a to video je 2 roky starý. Počkej, tady jsou 2, které jsou dost podobné. Já nevím, který z nich je novější. Nejnovější video je teda upgradeuju Town Hall po 4 letech. Clash of Clans česky OG. Je to teda video, který je 2,5 roku starý. Má 50 000 zhlédnutí, z čehož mám obrovskou radost, že Clash of Clans komunita ještě stále se tak nějak jako drží. Tak to je třeba nejvíc hrozný. Si třeba vůbec nepamatuju, že moje bejska vypadala takhle. Max Townhall 9, upgrade vlastně na Townhall 10.
level 116, absolutně, já tomu nevěřím. Já nevěřím tomu, že jsem nenatočil jediný video s Clash s Town Hall 10. To je naprosto neskutečný, protože vlastně teďka tady mám Town Hall 11 a je maxlá. Regulárně podívejte se na moji baseku, takhle jsem to dotáhl, jo. Úplně max, já vám otevřu, já podívejte se do mojí laborky. Laborka úplně plná, neexistuje tady nic, co bych mohl upgradeovat. Co se týče doporučených upgradeů, tak vlastně teďka dodělávám jenom hrdiny. Grand Warden je na maxu, což je 20 pro moji level Town Hall, což je tady 11. Queena jde na 47, pro tu je maximální level 50, stejně jako King, ten jde na 43. level a pro něj maximální level taky 50. Mám tady už i Multimortar, pokud samozřejmě se chytáte, ti z vás, co Clash of Clans v posledních letech zapli. A vlastně už mi chybí dodělat poslední věc, je 40 zdí tady těch, ty hrdinové, který se mi teďka upgradujou. A budu úplně tip-top komplet na maxu, z čehož já mám fakt tak strašně velkou radost. Samozřejmě jsem si koupil ten sezónní pás, který tady v Clashku je. Tady můžete v percích vidět, že na mě čeká 50 milionů v goldu a v elixíru a čtvrt mega dark elixíru. S tím, že tady samozřejmě v součástí toho pásu jsou ještě boosty, takže teďka bylo hrozně jednoduchý a nějakým způsobem fightit tady v klanu. Teďka zrovna hrajem Clan Games, kde taky dostaneme strašně fajn odměny. Prostě musím říct, že ta hra je docela štědrá, je to docela fajn, samozřejmě až na ty zdi. Jsou pain, ty byly pain úplně vždycky. Každopádně takhle teda vypadá Town Hall 11. Na úplném maxu, když tady takhle schovám těch pár zdí a ty hrdiny, tohle je prostě maxlá bejska. Je to hrozně nostalgický, že to vůbec vlastně ještě hraju, protože to je hra, kterou hraju od svých fakt třeba 11-12 let, jo. Takže pro mě je tohle to fakt srdcovka. Vždycky si to prostě zahraju, pak se na to zase na rok vykašlu, pak se k tomu zase vrátím, hraju to měsíc dva v kuse, pak se na to zase na rok vykašlu. Úplně stejnou fází si totiž prošlo i Clash Royale, do kterého se, přátelé, jdeme podívat teďka hnedka. Mimochodem, ještě než tam teda podíváme, pokud byste chtěli vidět videa buď z Clash Royale, anebo třeba právě po dlouhý době z Clash of Clans, tak si rozhodně napište, protože si myslím, že by se z toho dal vytřískat hrozně fajn content. Je tam spousta novýho, co spousta z vás určitě ještě neví, nezná, nezjistila si. Takže mi prosím v komentářích dejte vědět, potřebuju nějakou zpětnou vazbu, jestli by byl o cocko ještě vůbec nějaký zájem. A my se jdeme vrhnout do samotného Clash Royale. Clash Royale, hra, díky který jsem vlastně vyrostl, hra, díky který jsem tam, kde jsem, stejně jako Clash of Clans, ale Clash Royale na to má teda opravdu obrovský podíl, protože to je hra, díky který mě extrémní kvantum z vás vůbec začalo sledovat. Tak tam jsem teďka čerstvě odešel z klanu, respektive mě kikli za neaktivitu, protože jsem místo Clash Royale začal hrát Clash of Clans. Ale pravda je taková, že poslední půl rok, 4-5 měsíců určitě, jsem hrál Clash Royale fakt jako každý den jsem ho zmažil. Hrál jsem všechny challenge, hrál klasický ladder, upgradeoval svý postavy a díky tomu jsem se dostal vlastně na tohlensto. Pro mě bylo ještě nedávno prakticky nepředstavitelný to, že budu mít v Clash Royale max kartu, protože ti z vás, co hrajou nebo hráli, dostat se k něčemu takovému je fakt hrozně těžký. Ale opět díky teďka Pass Royale, co tady je, který jsem si kupoval, který koukám, mám koupený i na tenhle ten měsíc ještě pořád, tak je to zase o něco snažší, je to pro ty hráče příjemnější, to prostředí je skvělý. Jak můžete vidět, jsem level 13, už vlastně nemám co dělat s těma upgradeama, už se nemám kam dál posunout, level 13 je maximální v té hře a doufám, že to tak zůstane, pane bože, přísám bohu, jestli přidej level 14 pro postavy, což snad jako neudělaj, tak to už bych tu hru fakt v životě nezapnul, protože to si nedokážu představit, jak jako hrozně těžký by bylo to naschromáždit. Tady můžete vidět, že v deku mám 8 max karet a následně tady dole spousta legend maxnutých, komonek, hrozně moc komonek mám na maxu. Tady dělám teďka hrdinu, že mám maxlý hrozně moc karet, ale ve skutečnosti 8, 23 karet mám reálně na maxu ze 103 karet, co jsou ve hře. Ale jako je pravda, že skoro všechny ostatní karty, co tady mám, tak jsou na 12, což je level pochopitelně hned před maxem, což je docela v pohodě. S tím se jako dá hrát, je to hratelný, ale je pravda, že ten max level je prostě max level. Magic item je úžasná věc, jak jsem říkal, pomáhá mi v tom progresu hrozně moc. Klan jsem opustil, ještě pořád mám svůj, který tuším, že jsem předal jako tam velení svýmu malému účtu, alespoň jako pevně doufám, že jsem o ten klan nepřišel, jo, takže možná by bylo fajn rozjet i klan tady v Clash Royale, pokud byste měli zájem, tak samozřejmě v příštím videu vám můžu hodit update. No a jinak teďka tady můžete vidět tady challenge, tu mám kompletnutou, tady challenge, triple draft challenge, tyhle ty jsou skvělý. Když hrajete tyhle ty challenge, který mají samozřejmě nejlepší odměny, tak se musíte dostat na nějaký určitý počet výher a potom si musíte ty výhry odemknout za 500 gemů, což 500 gemů je ekvivalent
asi 130 korunám českým. Jak můžete vidět, tak mám 47 gemů na účtu, takže ano, měsíčně i pár stovek hodin bohužel do toho Clash Royale, ale je to hra, která mě fakt baví, prostě když jdu ve vlaku, když jsem tamhle někde na hajzlu, tak prostě Clash Royale i Clash of Clans jsou hry, které si prostě hrozně rád zapnu. Brawl samozřejmě taky, ale momentálně, jak jste sami určitě poznali, není jako třeba tady chodit kolem horký kaše, tak Brawl je u mě v té fázi přesně jako byl Clash of Clans i Clash Royale, že prostě jsem od toho teďka dal ruce pryč na nějaký čas a pak se k tomu vrátím, propadnu závislosti a budu to zase smažit, až už to nikdo z vás smažit nebude. Přesně jako Clash Royale a Clash of Clans. Takže z toho mám ještě trošičku strach. Každopádně tohle z toho je teda update na Clash Royale, jak můj účet vypadá. Rozhodně mi prosím vás dole napište váš postoj ke Clash of Clans, váš postoj ke Clash Royale a k Brawl Stars. Jestli třeba ještě pořád hrajete aktivně, jestli vás to furt baví, stejně taky si hrajete Clashko, CRko, však to znáte. Dejte mi prostě prosím vědět. Pokud se vám tohle video líbilo, tak mi prosím dejte palec nahoru, přihlašte zpátky odběry, který jste odhlásili, protože videí teďka bude velká kopa a to si nedělám srandu, protože teďka fakt jedu a s příchodem školního roku se vracím i já, abych měl po škole co dělat, abych zahnal tu depresi, která mi škola přináší, tak si půjdu natočit nějaký video pro vás, aby jsme byli všichni šťastní. Ode mě teda tohle všechno, já vám hrozně moc krát děkuju. Nezapomeňte se taky podívat na můj merch, protože se samozřejmě stále prodává, jak jste mohli vidět v prvních pár vteřinách videa. Je hrozně krásný, je hrozně skvělý. Mrkněte se na něj, tady mám náramek, tady takhle, tady krásně. Ode mě to teda dneska všechno, těším se na vás zase u dalšího videa, mějte se krásně. Fakt jste mi chyběli lidi, fakt že jo. Ahoj.